zpátky na Cocky Beach. Přijeli jsme sem kvůli slavnému Huli Huli Chicken. Je to legendární kuře tady široko daleko. Včera jsme ho pochutnali a bylo to strašné dělo. Takže dneska tady od 8:30 uděj a my jdeme se vyzvědět, jak to vlastně dělají a jak to tady je. Jdem. Aloha. And what, you a chef? Yeah, she's a chef. Yeah, no shit. How long you been a chef? Like since I was like, 50 days. And what you make it in? I mean, what you I do cook like more mostly Asian. Yeah, Asian. I just released my first cookbook. No shit. Please. Oh, The really? road out there, this was all grass and everything. I mean, this was like drug haven. This is where people come and do drugs and everything. Oh, really? And show all the rubbish and house rubbish. I mean, you find just junks of shit over there. Oh, shit. Cars, all kinds, you know. Really? But yeah, and it took cousin Russell and a bunch of Hawaiians to come and clean up this beach. Clean up the beach? And make it the way Make it is nice, now, yeah. so that everybody can appreciate it and enjoy it, you know. All right. Tím největším tajemstvím tohoto geniálního kuřete je pomalá teplota v grilu, v tom ohni. Kdy on má rozpálený oheň, ale vodou se to pomaličku šteluje a tu teplotu si snižuje, takže to kuře se dělá fakt pomalu. A to se dozvídám, co je hrozně důležité, dělat ho od kosti, začínat kostí a mít pořádně dobrou marinádu. A tady má jenom jedna dáma, to se bohužel nedozvíme. Only one man knows the special sauce. One lady I can. How often do you turn it, like, how I often? try not to turn them too much. Okay. Yeah. Huli. Huli. Huli means flip. Oh really? Hawaiian thing, wow! Huli huli znamená otočit. Je 10:30, protože už je 2 hodiny na grilu. Přijeli dámy a přivezli rejže, saláty a další věci, které jsou k tomu potřeba a my už se tak pomaličku těšíme, za 5 minut jdeme jíst. Tohle je bomba. Dneska přijeli úplně jiný lidi než včera a my jsme se teď dozvěděli, že každý den 7 dní v týdnu sem jezdí úplně jiná parta, úplně jiná rodina, která připravuje právě tu rejži a všechny ty věci kolem. A tady Kaviky, he's the man, dělá to kuře každý den pro ně, který to pak prodávají. Bomba. Jdeme do Combo Plate, je kombinace božích žebírek a huli huli kuřete s rejží a se salátem. Just regular. But this one is soy sauce with vinegar and chili pepper. Oh wow, that's what we want. Ty to tuníš. Kamu a Robbie, Czech Republic. Ty žebra, sleduj to. Jak to prostě odpadává, to je neskutečný, tohleto, mu říkám Amerika. Pojď si to rád, baby, tohleto musíš ochutnat, dělej. Je tak dobrý, ty vole. So fucking delicious. A tohleto, to je to slavný Huli Huli Chicken. Hele, sledujte tohle. Jak je to šťavnatý, to se rozpadá. Včera jsme měli stehno, dneska máme prso, ale to prso, to je tak strašně dobrý. Je to úplně měkký, super šťavnatý a za to může opravdu jenom to, jak se to pomaličku dělá na tom ohni. Je tam sice nějaká marináda, ale ta je nějaká tajemná, ale tam vůbec tam vlastně nehraje roli. Já cítím trošku kyselost, slanost, bude tam nějaký ocet, sůl, pepř, chili. A jenom lehce, tam jde spíš o to, jak se to dlouho dělá, jak to zůstane šťavnatý. Je to nabombený. Tohle to je slavný Huli Huli Chicken. Když budete na Havaji, tady se prostě musíte stavit. Okay, chef. Cheers. Cheers. Thank you so much. Peace out. Peace, thank Love, you. love, Thank love. you. On the east side of Maui. Yeah. Come check us out. Ciao. Cheers. Aloha. Tohle kuře, to se tady rozmrazuje od včera. Doufám, že to není to, který jsme jedli. A teď už jdeme ochutnat něco dál. Okay.